jak vodník rozesmál malého smutného klauna. Bylo krásné letní odpoledne. V mírném vánku se na rákosí vášky a tu a tam líně kvákla žába. Na kraji rybníka ležel v mělčině sumec a jen občas se převalil ve sluncem rozehřáté vodě. Vodník Blabuňka seděl na vrbě a také odpočíval. A jak tak sedí a lenoší, zaslechl najednou nějaké podivné břinkání a troubení a jakoby bubnování. Táhlo se to od někud z veliké dálky, ale každým okamžikem to bylo omalonko hlasitější. Vodník se rozhlíží, ale nikde není nic vidět. A ten randál se přibližuje a je čím dál tím silnější. I ten sumec v Mělčině se přestal převalovat a zajel ke dnu. Ale... Vždyť je to muzika! Ožilš blabuňka, že by muzikanti ze vsi. Ale muzikanti ze vsi to nebyli. Vodník natahuje krk jako užovka hlavu z vody. A najednou teď tam dole u spáleného mlína, spoza mlína vyšel slon. Vodník div nespadl z vrby. A za slonem vyšly bílí koně s huňatými chocholy na hlavách a stříbrnými úzdami a táhnou barevné maringotky. A teď muzikanti celá kapela. A muzikanti hrají a břinkají, a za nimi jdou klauni, žongléři, kouzelníci a polikači ohně, kejklíři, tanečnice v nadýchaných sukinkách a provazochodci medvědář s medvědem a klece se zvířaty, krotitel s opicí na rameni a nakonec jde žirafa s dlouhým krkem jako kostelní věž. A kolem toho pobíhají, povykují a křičí děti ze vsi. Ale. Vždyť je to cirkus, zaradoval seš blabuňka a najednou byla louka vedle rybníka plná pokřikování a prospěvování. Někdo troubil na trumpetu a do toho žval lev a pobíhali tanečnice a za chvíli stál na louce obrovský stan. To... To je šapito, cirkusový stán, vysvětloval vodník jednomu malému pulci, který zvědavě vykukoval z vody. A teď upaluj domů, to není nic pro tebe. Když se setmělo, rozzářil se cirkusový stan tisíci barevnými světly. Kapela vyhrávala a u vchodu do stanu se tlačilo plno lidí ze vsi. Přišel dokonce i pan starosta. Vodník si tu podívanou nechtěl nechat ujít a šel taky. Svátečně se vystrojil, za klobouk si strčil Rákos a sedl si hned do první řady, aby dobře viděl. A už to začalo. Domané, že se důstojně vkolébal slon. Obecenstvo jenom vzdychlo, jak byl veliký. A za ním cvičené opice, kouzelník a mořská pana v sudu, koně, co umějí tancovat a klanět se, a fakír, co si lehne na hřebíky, jako by to byla peřina. Pod kopulí stanu létali cirkusáci z jedné hrazdy na druhou a úplně až nahoře ve špici chodil někdo po provaze. Vodník žblabuňka na tu nádheru koukal, ani nedýchal. Potom přišel krotitel ve zlaté uniformě jako císařský generál. Měl obrovské kníry nakroucené nahoru do špičky a v ruce držel dlouhý byč. Je, yeah, ten má kníry jako náš sumec, pomyslel si vodník, ale sumec je má víc dolů. Zakrotitelem vběhli do mané želvy. Sedli si na velké barevné krychle, řvali a cenili zuby. Kapela přestala hrát, jako když utne. Jenom malý buben bubnoval. Největší lev otevřel tlamu a krotitel mu do ní strčil hlavu. V tom okamžiku lev tu svou obrovskou tlamu zavřel a lidé si mysleli, že lev krotiteli hlavu ukousl. Ale najednou lev zazýval a krotitel živý a zdravý se ukláněl na všechny strany a práskal byčem. Je, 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 je. No, to jsou mi věci. Kulil vodník oči. To musím doma taky vyzkoušet, ale raději se sluncem ten nemá zuby. A už přiběhli klauni. Měli pestré plandavé šaty, obrovské boty a pomalované obličeje. Skákali, dělali kotrmelce, tropili si žerty z ředitele cirkusu i z obecenstva. No to se divákům moc líbilo, nejvíc dětem. Když sež blabuňka vracel z cirkusu domů, povídá si: No, bylo to krásné, ale ten nejmenší klaun byl nějaký smutný. Měsíc svítil jako rybí oko a rybník se v měsíčním světle jenom třpitil. Vodník ještě obhlédl, jestli je všechno v pořádku, a už chtěl zmizet pod vodou, když se na stavidle něco pohnulo když blabuňka kouká, on tam někdo na stavidle sedí. Má to pestrý šaty a pomalovaný obličej. Je malý, smutný klaun. Vodník přišel blíž a potichu, aby malého klauna nepolekal, pozdravil. Klaun zvedl hlavu a upřel na vodníka své velké smutné oči až Blabunkovi se zdálo, že se v měsíčním svitu na klaunově pomalované tváři zaleskla slza. Ty, ty jsi taky klaun, zeptal se malý klaun. Ne, já, já jsem vodník, řekl Blabunka. Možná, že tak trochu vypadám jako klaun, ale klaun nejsem. Vodník a co tady děláš? No, já tady bydlím, řekl žblabuňka a ukázal na vodní hladinu. V noci jsem pod vodou a přes den se starám o rybník, víš? A taky pomáhám lidem. To je dobře, že pomáháš lidem, řekl malý smutný klaun. Aspoň někoho máš, kdo tě potřebuje. U, ještě mám ryby a vodní víly, řekl vodník. Já, já nemám nikoho, řekl malý klaun. Mě nepotřebuje nikdo. A pokrad mu si rukávem utřel oči, aby to vodník neviděl, ale tento stejně zahlédl. Jak to? To, že tě nikdo nepotřebuje, divil seš, blaboňka. Každý večer rozdáváš smích a dobrou náladu. Já jsem tě viděl v cirkuse a moc se mi to líbilo. Malý klaun vzdychl. Mě nerozesměje nikdo. Já už jsem rozdal tolik smíchu, že už pro sebe žádný nemám. Na mě už žádný nezbyl. Vodník se poškrábal na hlavě. Bylo mu malého smutného klauna líto. Rád by mu pomohl, ale nevěděl jak. A najednou dostal nápad. A víš, ty co? Ty jsi mě rozesmál v cirkuse a za to teď rozesměju já tebe. A než k tomu mohl malý klaun něco říci, vodník žblabuňka se uklonil, zrovna tak, jak to dneska viděl v cirkuse. Malý smutný klaun seděl na stavidle a svýma velkýma vážnýma očima vodníka pozoroval. A ten se činil, jako kdyby dělal klauna po celý život. Rozepnul si svůj dlouhý zelený kabát a na hlavu si posadil veliký list blatouchu. Pak se rozeběhnul, skočil na hladinu rybníka a klouzal po vlnách, potom se houpal chvíli na vrbě, kvákal a nafukoval se jako žába a všeli jak se šklebil. A když začal dělat na vodní hladině kotrmelce, malý smutný klaun se trochu pousmál. A vodník vyplazoval jazyk, hýbal ušima, pískal na rákosovou píšťalku, ale schválně falešně a koulel očima. Pak mu z rukávu začaly vyskakovat žáby, ale to už se malý klaun smál na celé kolo. Žblabuňka se doklouzal po hladině rybníka až před stavidlo, na kterém rozesmátý malý klaun seděl a uklonil se. Bravo, bravo, Tleskal malý klaun a už vůbec nebyl smutný. Vodník si utřel spocené čelo a zafuněl. No, není to lehké být klaunem. A teď už nebudu nikdy smutný? Zeptal se malý klaun. Žblabuňka zavrtěl hlavou. Už nikdy, ale kdybys chtěl, můžu ti ještě dát. Kouzelný letní nový květ na zahnání smutku. Malý klaun vykulil své velké hnědé oči. Kouzelný letní nový květ a ten bys mi opravdu dal. Dal? řekl vodník. Ten zažene každý smutek. Mám to vyzkoušené, dodal ještě. Ten bych chtěl. Řekl malý klaun. Ten bych moc chtěl. Žblabuňka šáhl do šosu a vylovil bílý letní nový kvítek. Tady je, řekl. A dobře ho opatruj. Malý klaun si prohlížel svýma velkýma hnědýma očima leknínový květ. My máme u nás v cirkuse taky kouzelníka, řekl ale vyčarovat kouzelný kvítek proti smutku by určitě neuměl. Potom poděkoval a utíkal zpátky do cirkusu. A vodník slyšel, jak si cestou prospěvuje. Druhý den večer seděl žblabuňka v cirkuse zas. A když přiběhli klauni, plácal, až mu stříkala voda z rukávu. A klauni se tužili, dělali takové legrace, až se cirkusový stan smíchem otřásal. A nejlepší ze všech byl malý klaun. Však mu také diváci tleskali nejvíc. Ředitel cirkusu stál ve své parádní uniformě u vchodu do manéže a jenom pochvalně pokyvoval hlavou. Když se na konci představení všichni cirkusáci klaněli a loučili s diváky, zadíval se malý klaun svýma velkýma hnědýma očima na vodníka. Pak na něj šibalsky jedním okem mrknul a nenápadně ukázal na klopu svého pestrého kabátu. Měl tam zastrčený malý, bílý, leknínový kvítek. Druhý den hned z rána cirkus odjel. Na louce, v místech, kde stála manéž, zbylo jenom velké kolo podupané trávy a pár přetržených vstupenek, se kterými si pohrával vítr. Vodník Žblabuňka se už nikdy s malým klaunem nesetkal, ale od ostatních vodníků, kteří také cirkus viděli, se doslechl, že je pořád veselý a všichni ho mají rádi. A když tak jednou večer za svitu měsíce seděl žblabuňka na vrbě a vzpomínal na malého klauna, potichu, jen tak pro sebe, si zabručel. A jestli pak on by se na mě zlobil, kdyby se dozvěděl, že to s tím kouzelným kvítkem nebyla tak docela pravda, že jsem mu dal ale úplně obyčejný leknín z rybníka. Potom zavrtěl hlavou. Ne, ne, určitě by se na to byl. Když mu to pomohlo, tak to vlastně ani žádná lež nebyla. Když se to tak vezme, on to vlastně kouzelník vítek byl. A vodník se zadíval na hladinu rybníka zalitou měsíčním světlem. A v tu chvíli se mu zdálo, že vidí velké hnědé oči malého klauna. A to jedno velké hnědé oko na něj šibalsky mrklo.